naznačila, že si ještě něco řekneme k tomu, jaký druhý život by mohl náš projekt mít. Nabývám takových nostalgických pocitů, protože opravdu ten projekt se blíží ke konci, ale budu se snažit teda najít nějakou naději pro to, aby aktivity, které společně děláme a nebo jsme dělali, mohly nějakým způsobem pokračovat. Tak jsem přemýšlela o tom, jaké možnosti vlastně momentálně vy jako ředitelé máte ve vztahu k nám, pracovišti, kabinetu a knihovnictví, bez ohledu na to, že za chvíli skončí finanční podpora toho projektu. Samozřejmě jsou tady možnosti, které vyplývají z toho, jak funguje naše pracoviště, to znamená, k dispozici máte všechny informační zdroje, které se tématu technologie ve vzdělávání týkají. Díky projektu si myslím, že na tisku to téma se stalo silnější, posílilo se i v rámci personálního zabezpečení pracoviště, takže je určitě jasné v tuto chvíli, že se tady tomuto tématu budeme dále věnovat. Čili budou přibývat novinky, budeme sledovat, jak už tady kolega Michal Černík řekl, bude možné dál se tím tématem zabývat. Tenhle projekt má udržitelnost v laboratoři vzdělávacích technologií, což je zajímavé z hlediska spíš našeho, protože my ji budeme moci využívat, ale chtěla jsem vám nabídnout, že pokud by se stalo, že byste potřebovali pro nějakou příležitost více dotykových zařízení, než která máte ve své škole, tak výjimečně budeme moci zapůjčit. Případně, kdyby bylo potřeba, abyste třeba doškolili nějaké své další učitele v těch kompetencích, které nemají zatím, tak je možné se určitě domluvit a na nějaký workshop nebo na nějaké školení udělali bychom ho. Určitě budou možné konzultace na téma EdTechu se všemi lidmi, kteří se kolem projektu točili. Takže jestli už máte nakontaktované lidi, se kterými jste v průběhu projektu cokoliv konzultovali, a to byl pan kolega Marek, nebo to byl pan kolega Černý, nebo pan Kováčová, kdokoliv, určitě budou rádi s vámi dál spolupracovat a pokud budou moci, tak vám rádi poradí. A samozřejmě na naší straně je také nějaká možnost zprostředkovat vám třeba nějaké lektory nebo lidi, kteří by mohli se svými tématy přijet k vám do školy a nějaké aktivity vzdělávací dělat. Co ještě nabízíme jako pracoviště? Protože jsem na začátku říkala, že vlastně ten projekt neměl pouze aplikační dopad, ale také výzkumný. Šli jsme do toho právě proto, že jsme chtěli využít i potenciál, který skýtal k tomu, abychom nějaké výzkumné aktivity dělali. Tak samozřejmě nabízíme vám i v tomhle tom směru nějakou naši otevřenost. Pokud byste třeba chtěli zpracovat cokoliv, co se týká technologií pro vaši školu ve podobě nějakých metody, nebo nějakých i vzdělávacích aktivit. Je možné se domluvit, protože v rámci studia našich studentů existují předměty, které jsou právě takto zaměřené a je možné třeba jako terénní projekt nebo výzkumný seminář se domluvit a nějaké takové téma vám otevřít a pomoci vám ho zpracovat. Týká se to třeba opravdu i třeba zpracování nějakého tématu, které byste chtěli nějak posunout dál, třeba ve vztahu ke zřizovateli nebo k jiným subjektům, i třeba kvůli nějakým dalším projektovým aktivitám. Takže v tomto směru jsme otevření, stačí se ozvat, určitě možnosti spolupráce tady jsou. Týká se to třeba i nějakých mentoringových aktivit, protože zase díky třeba tomu APLSu, tomu projektu, který tady dnes byl zastoupen mým studentem, je možné zase vyvinout třeba nějaký další nový projekt, který by měl nějakou aplikační podobu. Vždycky to záleží na tom, vydefinovat to téma, sejít se, nějak se domluvit, říct si, jaké jsou možnosti na obou stranách, ale říkám, na naší straně nějaké otevřené současné možnosti jsou. Vlastně začíná semestr za 14 dní, takže je možné v průběhu třeba i toho podzimu se potom domluvit a kdybyste něco na jaro zase chtěli nachystat, zapojit do toho naše studenty, určitě není problém. Samozřejmě, že každý asi má v hlavě nějakou otázku, která se týká financování toho dalšího vzdělávání, což nejpřirozenější cestou je přes projekty, tak jak jste asi zvyklí, jak jste to třeba ve vašich školách těch minulých letech v tom prvním programovém období dělali. Určitě to sledujete, jak se vyvíjí to programové období 2015-2020. My to sledujeme samozřejmě také, protože vysokoškolská pracoviště z toho svým způsobem žijí a ve chvíli, kdy žádné projekty nejsou, tak je to i docela existenčně nepříjemná situace. Takže teď se začínají otvírat nové velké výzvy, které zasahují jakoby velkou
tematickou oblast. Možná teďka vidíte, že vyšla výzva inkluzivní vzdělávání v tomto týdnu, je otevřena až do listopadu, čeká se na další velkou výzvu gramotnosti, která by právě mohla obsahovat i témata, jež by mohla být navazující na to, co tady vlastně ten rok jsme společně dělali. Takže když bychom tuhletu výzvu potom nějak chopili se jí a měli bychom v rámci univerzity sílu to téma prosadit směrem, který jsme tady vyvíjeli těch 11 měsíců, tak určitě bychom moc byli rádi, kdybyste s námi zase nějakým způsobem spolupracovali, pokud v tom vidíte smysl a nadefinovali bychom si třeba i ta témata už lépe s ohledem i na vaše aktuální potřeby, protože už se vzájemně třeba i lépe známe. Takže my to budeme samozřejmě sledovat, to dění. A pokud se vyskytne něco, co by mohlo být pro cílovou skupinu vaši i pro nás dobré, užitečné, tak bych si dovolila vás třeba kontaktovat a můžeme se třeba potom domlouvat na další spolupráci. Teď to aktuálně může být třeba aktuální během několika týdnů, až otevřou tu výzvu gramotnosti, jejich definici nikdo úplně nezná, jak bude vypadat. Jsou tady ještě nějaké další možnosti, které máte i vy sami potom v rámci regionu. Existují tady místní akční skupiny na venkově, které dokážou podporovat různé vzdělávací aktivity. Nevím, jestli někdo z vás třeba v těch místních akčních skupinách je. Zase se teď ty cesty pro financování těch aktivit otevírají nebo otevřely, takže to spíš je věc, kterou byste si mohli hlídat i vy sami. Zkusit se třeba domluvit více škol dohromady, oslovit starosty těch obcí a nějaké téma, které by EdTechově bylo zajímavé pro školy nebo i pro knihovny nebo vůbec pro vzdělávací aktivity v té vaší obci nebo ve vašem malém městě posunout a třeba by z toho také mohlo být něco zajímavého. Je to o tom sledovat to dění a hledat ty příležitosti, což si myslím, věřím, že jako ředitele určitě děláte. Ale zase omezeně samozřejmě s časem, který máte. Když bychom vlastně chtěli se ještě bavit nebo mohli se bavit o tématech, která by mohla být zajímavá potom pro tu další třeba projektovou aktivitu, tak jsou to vlastně témata, která vyšla z toho našeho společného počínání a vidíte, že tam opravdu jsou témata, která se hodně týkají těch gramotností, na něž ten zájem a jakýsi impact bude v tom programovém období současném kladen. Takže věřím, že nějaká velká projektová výzva bude a že vlastně ty aktivity, které my jsme spolu začali, že nebudou utnuty a že budete moci pokračovat. To je to, co tady říkal pan ředitel Dříma, že vlastně teď je to tak všechno nejisté, co bude dál, že se těžko nějaká strategie další řeší. Věřím tomu, že snad něco přijde. My jsme jako jednu z těch aktivit, které byly malinko sporné, měli ten mentoring. Tam si uvědomujeme, že možná začal později, než měl, bylo to i tou naší vlastně neskušeností tady v té oblasti, protože opravdu jsme to téma vlastně i pro sebe hledali. Takže třeba v oblasti toho mentoringu já osobně i s kolegy si myslím, vidíme velký potenciál, jak vlastně podpořit projektově nějakým způsobem vaše třeba interní mentory nebo učitele, kteří by chtěli v tom EdTechovém tématu víc a více se rozvíjet a školu v tomto směru posouvat dál. Vidíme. Tak, ta budoucnost je vlastně v tuto chvíli taková nejistá. Jisté je to, že pro vás ještě máme vlastně nějaké publikační výstupy, které měly být už dnes v těch taškách, ale ne úplně všechno se nám dařilo časově tak zvládnout jako ty ostatní aktivity. Takže když tady mluvil dneska pan kolega Mat o knize tablet pro učitele nebo tabletku pro učitele, kterou vydal Ondřej Neumajer, tak nám se něco podobného podařilo také, ale tu knihu fyzicky ještě nemůžeme vám dnes ukázat, protože momentálně se rodí. Takže až se narodí a bude to určitě do konce trvání projektu, tak to vám nějakým způsobem doputuje a bude určená pro všechny vaše učitele. Takže to byl takový náš cíl, aby každý učitel, který podpořen projektem byl, dostal do ruky nějakou knihu, která ho bude provázet a bude mít nějaké aplikace plus návody, jak pracovat hlavně teda didakticky užitečně s dětmi ve výuce. Takže na nějaké publikace se ještě těšit můžete. Nevíme, jak je dopravíme, to bude trošku překvapení, ještě to nemáme promyšlené, ale tohle považuji opravdu až tento akt, až vám budou ty publikace, tak to pro mě bude teprve úplný závěr projektu, protože to bude vlastně chvíle, kdy všechny povinnosti, které vůči vám máme, tak budeme mít splněné. V této chvíli pro mě stále projekt ještě trvá, takže doufám, že to všechno zvládnete. Tak, ta dnešní konference je pro mě teda svým způsobem uzavření projektu z hlediska toho, že vidíme se vlastně fyzicky asi naposledy s vámi, takže
chvíli. Já bych moc chtěla poděkovat všem lektorům, kteří tady dnes vystoupili, všem mluvčím, kteří tu zastoupili své školy, své učitele, své kolegy. Myslím si, že to byl užitečně strávený den, nebo uvidíme potom, co nám odpovíte v dotaznících, o jejich vyplnění vám vás ještě poprosím a zanechání to tam potom na stolečku. Doufám, že ten projekt opravdu užitečný svým způsobem pro vás byl, že si z něho odnášíte nejenom třeba tečky, ale i nějaké další otazníky, které vás budou zase posouvat v těch aktivitách dále. A můžu vám slíbit za celý tým, že pokud budete cokoliv potřebovat, tak se na nás určitě můžete obrátit a rádi vám čímkoliv pomůžeme. Tak myslím si, že můžu tuto konferenci, tento seminář považovat za ukončený, takže já svým jménem, když se s vámi ráda rozloučila, moc vám chtěla poděkovat, že jste s námi do toho projektu šli, že jste se v tom květnu nechali ukecat, protože u některých to tak opravdu bylo, že ty telefonáty vypadaly jako když sedí dámy v call centru a ukecávají zákazníky, aby s nimi vstoupili do nějakého vztahu. To by mohla potvrdit kolegyně Gáda Šinková, která tady není a která v tomto směru se prokázala, která ukázala jako velice zdatnou. Takže i díky ní jsme těch 34 škol získali. Tak moc ještě jednou děkuji, že jste s námi šli do té nejistoty, protože vím, že vás posouvala spousta dalších subjektů a že jste nám dali přednost. Vážíme si toho a tento projekt opravdu pro nás bude takovým jakýmsi znakem toho, že i tak mladý tým, který kolem toho projektu vznikl, je schopen uřídit tu obrovskou administrativní a taky odbornou vlastně věc, která se za tím projektem postupně skrývala a postupně teda odkrývala celou tu nádheru, které to téma technologie ve vzdělávání v sobě má. Tak ještě jednou moc děkuju, mějte se pěkně, ať se vám daří ve školním roce. Jsme moc rádi, že jste tak jako pozitivně naladěni, protože si myslíme, že asi i v těch školách to teda vypadá velmi dobře, že po těch prázdninách vypadá zase odpočinutí. Tak ať mám tam pozitivní nálada, vydrží co nejde, ať máte pokud možno šikovné žáky a nebojte se určitě s těmi technologiemi nechat je, ať vám pomáhají, ať oni jsou těmi, kdo v těch třídách občas jdou k tomu stolu a té paní učitelce tam poštelují ty drátky. Myslím si, že to je opravdu součást toho současného vzdělávání a jinak to už asi ani nepůjde. Takže mějte se pěkně.